Kámo, hej, jak to mám teď? Já jsem si tak, že půjdeš tady odsaď to přeručku. Hej, tady to je lepší tam nějak... Nevím. Sedni si na prdela před konce. Tak to chci vidět. Hej, ty vole, to bude strašně převážení, to tě mrdne dozadu. Já nebudu skákat dolů. Ať nespadneš na to. No však nejenom se jako zavěsit, No. ale jak ti to sklouzlo, tak se převáží dozadu. Ty jo. To je víc o nervech, než vole přetočit to dozadu se zbijem. Že s ním nejde. Tak to chci vidět, ty vole, to chci vidět. Jeden na tric. To klouže jak prase. Ty jo, Co teď? Kámo, asi budeš muset do vody, vole. To je hovado. A je, potkal to. Ty tě pozor na tu skálu po tebe, vole. Pojď. Pojď, ještě jeden, pojď. Tak se pak neví. Já se potom ještě to, ne? Skočím, vole, buď dole, já se skočím, potom. Pojď, pak se schladíš, když tak. Předvádí tady. Dívej, jak se ti počne, dívej, vole. Co tam dělá ten dobít? To je hovado. Jdeš do vody? dolů, kámo. A tě zhodím, jestli chceš. Sklepej ho, zmrdá. Spadni. Ne, budu čurák.